vidíš rád. Zase škola! Ještě chvíli, 5 minut. Ty vole, to už je tak hodně! Zdar! Nazdar! Kdy vyjde Asuka Tomy? Řeknu ti to takhle, právě teď. Na co se tě mám zeptat? No tak nevím, třeba na otázku. Ve videu řekni 5 youtuberů, které znáš osobně a 10 nejhustějších. Takže Legi, za druhý Sunny, za třetí Multiman, za čtvrtý Enver a další už nevím. Sorry, ale ne, jak jsi došel k vlogování? No zase jsem prohrál, ty vole. Ten nudža už mě nebaví ty hry na telefonu. A kdybych začal natáčet? Jak vidíš Tomy Urby oficiál do budoucna? Co plánuješ? Plánuju udělat náramky, plánuju udělat samolepky a také plánuju udělat nějakou tu autogramiádu. Co děláš? Čeče, natáčím. Máš rád nějaký sport? Jaký? Fotbal, hokej, basketbal, vybíjená, házená, florbal, fotbal, golf. Stačí? S kým jsi zasnouben? Hele, řeknu ti to takhle. Tvojí mámu. Takže, tohle je konec Ask Tomy, díky, že jste se na něj koukli a jestli se vám to líbilo, napište mi otázku do komentů a nebo na, přesně na Ask Tomy, Urby Official, bude to v popisku videa. Takže já se s vámi loučím a čau!